Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, ve kterém budeme řešit vaše výkony, které jste mě poslali na Instač nebo na vaše příspěvky @aleslamka.cz. Je to neustále, pořád dokola a jsem moc rád, že mě tyhle ty videjka posíláte, můžeme se na ně společně podívat a můžeme se pokusit vylepšit obecně přímo vaši konkrétní techniku anebo poučit se z ní obecně. Takže dneska budu zase reagovat na tyhle vaše výkony, které jste mě poslali, pokusím se vám je názorně ukázat, vedle toho porovnávající třeba vaše chyby anebo prostě obecně poradit vám v tom, jak bych třeba možná zkoušel tu techniku zlepšit, abyste měli malinko lepší výkony a posunuli se ještě o kousek dál a byli mnohem lepší a větší superhuman. První týpek, který mě tady poslal videjko, píše: Čau Aleši, je mě 16 a chtěl bych sem poradit a zhodnotit techniku mrtvýho tahu 200 kg a dřepu 190 kg. Mimochodem, můžete posílat všechny cviky, které vás jenom napadnou, jo? Opravdu, všichni mě skoro posíláte mrtvý tahy, takže já jsem si sem připravil pár lidí s mrtvejma tahama a potom jsem dal přednost dřepům, benchpressům a dalším lidem, jo? A většinu, asi 70% lidí jsem smazal, protože 90% videí, které mě posíláte, jsou mrtvý tahy. Každopádně to jenom říkám, jo? Posílejte cokoliv budete chtít v rámci inspirace, zlepšení techniky, jak se vám bude chtít. Tak jo, tak ukaž. Samozřejmě nevypadalo to nijak šíleně, vypadalo to naopak celkem pěkně, si myslím. Každopádně myslím si, že svokoukal techniku například od lidí, který si teďka sedají, teď seš jakoby hodně moc prosedlej v tom dřepu, nebo v tom mrtvým tahu a podle mě je to celkem zbytečný, jo? Protože potom, jakmile vystartuješ, tak nejdřív se dostaneš do ty pozice, ve který taháš a přijde mně, že tvoje záda, může to jenom klamat, třeba divný úhel, ale jsou podle mě hodně vohnutý. Pohled směřuje vpřed, činka přicestovala nahoru víceméně rovně, nahoře nejseš nijak šíleně zakloněný, to je v pořádku. Po cestě dolů jdeš pěkně, neuhejbáš činkou jakoby kolenům, takže to vypadá dobře. Ale já nevím, jestli je to třeba tvojí stavbou těla, ale ty záda bych chtěl vidět malinko rovnější. Každopádně víceméně dobrý. Dřep. Hele, ti tam prošel nějaký lukša předtím, ne? Ach jo, dobrý. Takže, může to zase klamat, ale už teďka jenom, když se podívám, než se jakoby rozjedeš, tak třeba například mám pocit, že máš divně srovnanou činku na zádech a jednou rukou se držíš tady a druhou rukou se držíš takhle. Může se mně to zdát, je to třeba opravdu jenom divný nějaký úhel, ale snaž se když tak srovnat co nejrovněji, jo? Symetricky tam bejt, abys prostě třeba nebudoval nějaký disbalance různě do stran. Mám možná jenom ten pocit a mám pocit ale, že máš propadlý kolena směrem k sobě, jakoby. Nebo nevím prostě, jo? Mně přijde, že v rámci kyčlí máš kolena dovnitř a potom jsou, jo, že bych asi stál malinko na širší postoj. Ale může to třeba jenom klamat. Jseš podle mě takový jako takhle, víc od sebe, jseš velký chlap, ty vole. Tak, kolena si teďka dal od sebe, což je víceméně správně, já se tady zkusím podívat, abych na to líp viděl. Mám pocit, že kotníky se ti nepropadly, kolena se ti po cestě až nahoře zas propadly. Až když ses zase postavil do normálu, tak zase si je dal k sobě, ale když byl jakoby v první polovině dřepu, tak byly od sebe, ani se nehly směrem dovnitř a vypadalo to pěkně. Podle mě máš problém jenom stát normálně rovně, protože když stojíš rovně, tak máš podle mě propadlý kolena dovnitř. Ale nejsem si jistý. A taky pokud se dobře dívám, tak mám pocit, že pravou nohou máš vytočenější malinko víc směrem ven. Ale nejsem si jistý. Máme tady druhýho týpka. Čau Aleši, posílám svůj starší deadlift, je to 250 kg PR-ko. Budu rád za každou radu. PS, v botech už tahy nejedu. V botech se obecně tahy třeba jakoby nejezdí, abyste neměli, nebo když máte takový měkký podrážky, tak to může rozhazovat vaši stabilitu, protože vycházíme samozřejmě od nohou a chceme pevný, stabilní kontakt jakoby se zemí, aby z toho mohla vycházet ta naše stabilní síla směrem nahoru. No to jsou přesně tyhle ty boty, jo, vidíte, podrážky, paty zvedly, což mimochodem vám prodlužuje i range of motion o kousíček, takže doporučuji boss, anebo nějakou rovnou podrážku. Takže jedeš víceméně pěkně, srovnal si záda, byl tam podle mě takovej malej škup, já to třeba úplně nemám rád,
ale nevypadalo to nějak hrozně, jo? Vypadalo to docela dobře, nepropadaly se ti kolena, nevšiml jsem si propadajících se kotníků, nevšiml jsem si žádných šíleností v oblasti zad ani z pohybu tyčí. Možná nahoře bych se zaklonil malilinko míň, seš možná malilinko moc vzadu, což nemusí být úplně nejlepší na spodek zad, protože pak jakoby vyvaluješ břicho a můžeš tam dávat jakoby velký mačkání do ty oblasti spodku zad, což takhle říkal ten Vašek Rázl, se kterým jsem cvičil, že vlastně je to špatný, že když takhle se jakoby zmáčkneš, tak tady se sice vyšpulíš, ale vlastně záda jakoby drtíš do sebe, takže třeba pozor na to, postavit se lidi nahoře ani ne jakoby do 3/4 pohybu, ani ne do záklonu, ale prostě jak když normálně rovně stojíte, jo? Podle mě celkem pěkný, možná jenom třeba malinko míň škubnout na tom začátku. A nahoře rovnější postoj. Zdar Aleš, chcem se zeptat na nějaký rady s ohledem nebo k ohledu na mrtvej tah. Vím, že je tam pár chyb, ale rád bych věděl tvůj názor. Po necelých 2 rokách jsem zase začal cvičit a chcem vědět, či je to úplně na hovínko, nebo je to v pořádku. Díky moc za odpověď. Babova, tak. Let's go. Deadlift time again, again. Ještě než si vlastně začal cvičit, postavil se k té tyči a už je vidět, že jsi asi kilometr vodní, chlape. Ideální rozložení síly je cestování činky nahoru, rovně a dolů nad středem chodidla. Ty máš 5 cm před špičkama. To znamená, že jakmile začneš cvičit, přitáhneš tu tyč o 20 cm k sobě a potom teprve jdeš nahoru, což je zbytečný vyčerpání. Schválně to tak bude, jo? Sledujme pohyb činky nejdřív k němu, potom nahoru. No, už tam byl. A teďka podívej, jo, už ta činka nahoře vlastně o 0,5 metru směrem vzadu. Tak, nahoře seš víceméně rovně, možná zase malinko zbytečně moc prohlej tou kyčlej dopředu jako luk seš. Jenom se postavte lidi, jenom do rovinky, úplně v klidu, jo. A dolů jdeš víceméně v pořádku, to se mně líbí. Jo, nevypadá to špatně. Každopádně já si myslím, že bys měl dole víc zastavit a pilovat ještě mnohem víc techniku, jo? Ještě nemáš takový level, abys dole to mohl odrážet a nebo nemusel čekat. Takže když třeba seš ještě na začátku, tak ti doporučuji dole se zastavit, rozhodit se, nadechnout se, znovu se zpevnit, vystřelit nahoru, dolů. Rozhodit se, zpevnit se, vystřelit nahoru a dolů, jako kdyby to vždycky bylo první opakování a tím pádem u každého opakování piluješ techniku a vlastně to ti dlouhodobě pomůže nejlíp zlepšit případně ty silové výkony a budeš zdravý. Takže tyč začínej téměř v úholení nad středem chodidla, rovně nahoru, tam se neprohejbat, o malinko míň se prohnout, pěkně dolů, tam se rozhodit, srovnat a nahoru. Ať to roste. Jmenuji se Krištof, 19 roku, cvičím 5x týdně, předtím jsem hrál fotbal, PR-ko 200 tah, 65 kg, zhodnotit, opravit, vděčnej, zajímal tvůj názor, jestli si myslíš, že i deadlift s perfektní technikou může být nebezpečný. Mluvil jsem totiž s lidma, kteří tomu rozumí a někteří říkají, že s perfektní technikou a rozumnou vahou se ti nemůže nic stát, mám na mysli především problémy s plotínkama a další jsou toho názoru, že i v tomto případě je tento cvik velmi nebezpečný. Obecně se teď bojím přeskočit tu hranici 200 kg, i když vím, že na úkor techniky bych mohl zvednout více. To určitě nedělej, to děláš dobře. Technika má vždycky přednost. K tomu, zda je mrtvej tah nebezpečný či bezpečný, záleží za prvý. Čím horší technika, čím více budeš mačkat, zaklánět, vohejbat, přetěžovat, přetrénovávat, jasně, zvyšuješ riziko poranění. Čím horší rozcvičku před tréninkem dáš, zvyšuješ riziko poranění. Každopádně na druhou stranu je jedno, jestli tam je 100 nebo 300 kg. Vždycky bys měl s perfektní technikou zvedat to, co zvládneš, a na to je tvoje tělo připravený. Pokud zvládneš 100 kg, jasně, když si dáš 300 a zvedneš to jak úplnej prase, obrovský riziko poranění tam rozhodně bude. Ale jako pokud jsi připravený na danou váhu, riziko je minimální. Každopádně vždycky na jakýkoliv cvik, i mimo fitko, riskuješ, že se zraníš. Můžeš jít po schodech, na záchod, po ránu doma, můžeš si vyvrknout kotník. Takže jakoby to zas bys musel sedět doma a nedělat vůbec nic. Každopádně jasně, deadlift má větší váhu, je těžký na techniku, rozhodně riskuješ větší zranění, než třeba když děláš leg sedy nebo bicepsy. Jo, ale prostě je to tak, jo? Správná technika, správná rozcvička, rozumná váha, vždycky prostě to riziko je naprosto minimální, ale stát se může, bohužel, kdykoliv, cokoliv, to si nevybereš, jo? Takže máme tady sumo, šílený široký postoj, divoký háro, let's go.
trhačky, zatím to vypadá v pohodě, zatím to vypadá, že se rozdechával. Tak, srovnat, rozhodit, pořádně si zprosednul a zvednul si nejdřív zadek asi o 15, o 10 cm a až potom si začal tahat. Doporučuji ti, nauč se tuhle tu polohu startovní mít takovou, ze který hnedka začneš tahat. Neseďte podle mě o 15 cm níž, pak se tam dostanete a pak taháte. A nebo prostě jako já vím, že to některý lidi dělají, jo? To dělají to takový ty 150-kilový týpci, který zvedají 300-400 na mrtvý tahy, protože to dřepujou. Takže oni prostě tu techniku už mají takhle vychytanou a vědějí, proč to dělají. My, perka, ty vogo, vychrtlý kostry, ty vogo, 80-kilový, to můžeme dělat normálně a věřím, že je lepší dostat se perfektně do ty polohy, kde je nápor na tyč a z ní se dostat nahoru, než to zbytečně prosedávat, dělat, že jsme hustý, že se do toho hejbeme a tak dále, jo? Ale záleží na názoru, to tak velká chyba není. Každopádně já mám rád, když se startuje z ty pozice, kde hnedka už taháš, ne třeba o 20 cm někde jinde. Hlava trošku nahoru, ale úplně v pořádku, podle mě záda víceméně rovný, tyč cestuje rovně, nahoře stojíš celkem pěkně, možná ještě malinko dřív se klidně zastav, jo? Možná seš malinko víc zakloněný, ale není to nic hroznýho. Možná mám pocit, že nemáš ještě dopnutý kolena, že jsi nechal malinko pokrčený ty kolena, takže u tebe to spíš bylo úplně nedodělaný v kolenou, ale vypadalo to hezky a po cestě dolů, oh shit, to byla bomba, po cestě dolů to vypadalo taky celkem v pořádku, jo, ještě se jednou na to mrkneme, že vypadalo to celkem akčně, pěkně, rychle, svižně, to se mně líbilo, jenom ten start bych malinko zlepšil, ale jinak to vypadá v pořádku, jo, jinak se mně to fakt líbilo, takže za mě docela dobrá práce. Čau Aleši, posílám ti výkony z fitka, momentální váha 89, 110 bench, 180 tah, nebyla zatažena s nejlepší technikou, rád si poslechnu tvůj názor. OK, jdem na to. Mám tady bench press jenom, nevím kam se ztratil ten tah, tak se mrkem jenom na bench press, omlouvám se ti. Byla celá rychlovka. Nadhozeno, v pořádku. Nádech, v pořádku. K tomuhle tomu asi nemám co říct, vypadalo to celkem pěkně. Já za mě, možná nejsem si úplně jistý, jestli se špatně dívám nebo nedívám. Já bych tam zkusil teoreticky trošku, asi bych jedinou věc, co bych mohl poradit, přidat trošku leg drive směrem k tyči, aby si z toho hrudníku malinko jakoby pomohl. A pokud to chceš mít perfektně trojbojařsky, tak většinou na hrudník se jede malinko pomalejc, tam se zůstává třeba na půl sekundy a pak se dává hlavně taková ta explozivita směrem nahoru, jo? Ty jsi celkem na ten hrudník žblňknul a odrazil ses jakoby nahoru, jo? Což nemusí vůbec vadit, každopádně myslím si, že by to úplně cool nebylo. A do toho výkonu trošku víc bych zkusil zapojit nohy, jakoby prostě, kdyby se chtěl odrazit, po cestě nahoru by se chtěl odrazit s tou tyče a dát backflip. Nějak takhle. Další týpek na holení. Čau Aleši, požádat zhodnocení, oprava, bench, dřep, mrtvola, tah. 17, 81 kg, bench 105, sumo, teda mrtvola, jo, 180, dřep 140. Omlouvám se, že je to tak chaotický, dík. Tak jo, jdem na to! Trošku chaotický říkáš, nevadí, v pořádku, pěkně ti tam napumpovali. Rozdejchat, srovnat, I like it. Tak. Dřep si zvednul, jako kdyby to bylo první opakování, výborně. 3 kroky dozadu, velká pochvala. Vidím tam nádech do břicha, perfektně dolů, perfektně nahoru, jak nic. Co bych ti k tomu řekl, nepropadly se ti kolena, šel si pěkně, silně dozadu, vypadalo to, že víš, co děláš, kotníky jsme neviděli, každopádně z tohohle úhlu, za mě, dřep úplně super, bez problému. Dá se ti to tam napumpovali, hezky, respekt. Tak, nohy máš na zemi, vypadá, že je chceš používat. Nádech tam byl, nadhozeno. Ještě si šteluješ nohy, to si myslím, že už bys měl mi našteluváno předem, ale budíš. Pěkný. Jo? Co na to říct? Za mě to bylo hezký. Vypadalo to, že ses tam zastavil, jel pěkně kontrolovaně dolů, pěkně zase odrazil společně s lehkým leg drivem, lokty jsi měl docela pěkně u těla a trošku možná jsi měl málo vzadu zápěstí, ale to mě třeba vůbec nevadí. Za mě to vypadalo zase velmi hezky a nemám ti k tomu moc co říct. Takže můžeš mě to naučit, ten bench press. A potom tady máme ještě například teda deadliftík. OK,
takovej střední sumáček. Já to mám rád taky, ale to je v pořádku. Nádech, ruce k tělu, lokty zamknout, super. Jak nic. Podle mě možná nahoře jsme zas malinko takový velký záklon, ale nejsem si úplně jistý, jak to třeba na těch závodech berou. Takže na závodech je možná asi lepší to udělat 100% s jistotou, zavřít se nahoře pěkně, aby rozhodčí ti mávli a pak to položit. Takže to nebudu asi komentovat, ale jako co no? Jako za mě dobrý. Jediný, co třeba jak do budoucna zlepšit sumo, pokud na to máš genetiku a pokud na to jakoby prostě máš pocitově, zlepšíš na to i mobilitu, tak třeba vys Folha, ten jede strašný bomby, že jo, ten má ten postoj, co nejširší to jde, protože jemu to sedí. Já třeba mám podobné jako ty, ale myslím si, že třeba o 5 cm ho budu mít ještě širší než ty, abych prostě si vychytal takovou ideální krátkou range of motion, protože čím nohy víc máš od sebe, tím kratší je range of motion, ale zase musí ti to sedět, jo? Musíš akorát zapojit nohy, akorát zapojit záda a společně s dobrým range of motionem, který zrovna třeba tobě sedí, případně nesedí, musíš prostě vytáhnout co nejvíc, co zvládneš. Takže já si myslím, že možná bys mohl pár centimetrů ještě směrem do strany a trošku víc využít nohy, ale můžu se plíst, jo, vypadalo to jako moc pěkný výkon, takže gratuluji ti a za mě super. Máme tady posledního pána na holení. Čau Aleši, obdivujem tě, seš pro mě motivací, sledujem tě od tvýho začátku, cvičím rok, posilám na mým druhým domem, chtěla by sem tě poprosit, paní na holení, chtěla by sem tě poprosit o názor na moji techniku bench pressu. Děkuji, ať to roste, seš borec, tak to jsem moc rád, jsem zvědavý, co tady za sebe vytlačíš, tak OK. Holka poslala video, to je neuvěřitelný, děkuju, že taky sleduje nějaká holka, mám velkou radost, že se nestydíš a přeju ti hodně štěstí do budoucna, ať to roste. Takže, někdo by ti poradil asi mít i paty na zemi, záleží, možná zbytečně moc velký prohnutí ve spodku zad, každopádně dělá se to, proč ne? Tak, lokty ti šly trošičku k tělu, lokty ti šly správně dopředu, nedělala si žádný šílenosti po této stránce, nedělala si tohlensto, vypadalo to pěkně, žádný žbluňkání, vypadalo to pěkně, kontrolovaně, bojovala si víceméně na 100%, každopádně s rozumnou technikou, měla jsi tam jištění, jediný co, asi nic, za mě dobrý, já si myslím, že některé lidi by asi nesouhlasili třeba s těma špičkama, mně osobně je to boost prostě, jo, a pokud prostě ti sedí to vyšpolení hrudníku, aby si zkrátila třeba těch 5 cm range of motion, tak prosím, jo, zkoušet to a ať ti to sedí, hlavně ti přeju, abys vydržela, žádný zranění, ať ty výkony rostou a prostě měj se parádně. Tak jo lidi, to by bylo všechno, doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že jsme se poučili zase z nějakých lehkých chybiček, dneska to byl celkem dobrý díl, žádný šílenosti, budu se těšit na další díl, takže klidně posílejte, znova říkám, holky, nestyďte se a taky nemusí to být jenom mrtvý tahy, můžete posílat cokoliv, i bicepsovky, schyby, venku nějaký sport, cokoliv, ať se na to podíváme, ať se namotivujeme, ať zlepšíme svoje chyby a tak dále, tak dále. Tak jo, aleslamka.cz/online-trenér, s klientama samozřejmě kontrolujeme výkony, jak to jenom je potřeba, aby ta technika byla dobrá, jídelníčky, tréninkové plány, aby to rostlo, aby jsme měli výsledky, jsem tady pro vás, takže se mě nebojte ozvat, mákneme na pořádný formě VIPčka, zadarmo, stovky článků, minutek, receptů jako svině, no a to by bylo všechno, tak jo, mějte se parádně, ať se daří, ať to roste. Doporučuji mrknout na nový hadry od Bizona, který teďka máme nově na e-shopu a čau.